Já jsem Jarda Pospíchal a to je Vojtěch Jungwirth z týmu Fox Rage. Ahoj, ahoj. Jsme v Českých Budějovicích v centru a co tady budeme dneska dělat? Dneska si zkusíme zaházet nějaký urbánek a uvidíme, jestli něco chytnem. Nějaký štiky tady jsou, v okouně nic moc, takže jsme nabili takovýhle štikovky a zkusíme něco zaházet. Takže budeme zkoušet štiky, to si myslím, že bychom tady jediný mohli dneska chytnout a já zkusím na novou nástrahu Slick Eel. Je to takovýhle pěkný úhoř v krásné hnědé barvě. Na dnešek jsem zvolil spinnerbait Fox Rageácký a toho brutálního pro grupa, který je v této oranžové barvě. Samozřejmě na to budou nejspíš reagovat jakoby ty menší štiky, ale chceme udělat prostě pár záběrů, takže jsem zvolil takovouhle jistotu. Takže zkusím tady proházet ty břehy, jestli tady nestojí nějaká štička. Pak zkusím tamhle proházet ještě ten, nevím ani co to je, nějaký vor a uvidíme. Vybrali jsme si tadyhle slepý rameno malše, prohazujeme teď jakoby štikovýma nástrahama, aby jsme zkusili chytnout nějakou kudlu, jestli tady bude. No, oni tady budou, že jo, ale jestli budeme schopni je chytnout. A potom možná změníme, zkusíme v podvečer, až bude jakoby véča a ty ryby se budou chtít nakrmit před nocí, tak zkusíme potom nějaký candáty vyházet na soutoku. Tak uvidíme. Slick Eel, tato nástroj už se takhle koupí přímo s háčkem, s volůvkem, je nachystaná, jenom napíchnout na karabinku a můžete chytat. Super na štiky. Vždycky, když dotahuju nástroj k sobě, tak u břehu dělám ještě takových pár osmiček. Takhle. Ta štika to někdy pronásleduje a vezme to fakt až v poslední chvíli takhle u toho břehu. Takže teď jsme párkrát zaházeli tady, ta voda je relativně kalná, takže zkusím změnit nástrahu, ale zase nechám tam křiklavou barvu, jakoby, která je taková víc vidět. Tohle je novinka Electric Perch o 12 cm z Underpro, tak zkusím teď novou barvu, nebo koukanou. Nechám tam fodlanko jakoby na to sandátový chytání, potom dám samozřejmě ten fluoš slabší. Dal jsem tam jenom 10 hlavu, je tady relativně mělko. Zkusím potom přitvrdit, dát třeba 15 a udělat hodně rychlý agresivní vedení, aby si ta ryba vlastně nestihla to prohlídnout a buď do toho šla nebo ne a bude větší pravděpodobnost něco chytit. Tak jdem to zkusit. Je tam fish. Bylo to teda plněné vedením, ale dopadla nástraha. Dopadla nástraha na hladinu a asi tam stála, dobře jsem se trefil. A záběr. Něco zdoláváme, uvidíme, co to je. Je to malá kudla, takže změna typu nástrahy se mi aspoň trochu vyplatila. A máme tady první rybu. Super. Tak, hlavně opatrně k rybě. Chudinka naše, malinkatá, ještě povyroste. Se mi to tady zamotalo teda. A je to teda obluda říční, obrovská, ale vždycky, když se točí video, tak neberou ryby, takže i takovouhle jako jsem rád, že jsme chytli. Povedlo se změnou hele na druhý hod, nový Zander Pro Electric Perch a sice je tak velká jako ta nástraha, ale bomba. Tak pouštěčka. Tady máme informaci od rybáře, že prý tady viděl pár štik. Tak to tady proházím.
někdy je dobrý to i takhle jako protáhnout vyloženě kolem té stěny, samozřejmě v rámci možností, ale i takhle jako i hloupě to protáhnout vyloženě kolem té překážky nebo kolem té stěny prostě, no. Mnohdy je to překvapivý. Když máme na vodě takovýhle překážky, je důležitý to házet až takhle vyloženě úplně pod ty překážky, házet to do toho břehu nebo k těm překážkám, protože zrovna tenhle ten ponton jakoby plave a vlastně pod ním se může schovávat ta dravá ryba, je schovaná zatím a když to nehodíte dostatečně blízko, tak ji nemusíte chytit, že ona na to nereaguje, když to není dostatečně blízko, aby to vyprovokovalo. Vždycky takovýhle vodní stavby, že jo, představují úkryt a útočiště pro tu dravou i nedravou rybu, takže tam je větší koncentrace těch ryb, takže to je jasný, kam chceme nahazovat. Akorát je to vždycky jako těžký to napřesno vohazovat. Možná hodím někomu do talíře tam. Vohazovat a jak jsem říkal, je důležité vlastně to házet natěsno kolem těch překážek. No. Takže to občas klepne, cinkne. Zazvoní. Je dobrý zkoušet rychlosti toho tahání, jak změnou jakoby nástrahy, kdy prostě tu nástrahu dám třeba tu jigovku, jako jsem měl předtím, táhnu to rychle, skáču s tím prostě pod ně, nebo to táhnu rychleji sloupcem a taky úplný opak, když dám třeba tenhle ten spinnerbite, který je úplně pomalinký, je to 10 gramová váha, má to relativně velký výtlak i s tou gumou, takže to fakt chodí hrozně pomalu a táhnu to úplně lanzam pomaličku, kdybych to táhnul rychle, jak mi to pojede po hladině, že? Takže táhnu to velice, velice pomalu a to někdy taky osloví mnohem víc ryb, než třeba ten rychlej chod těch nástrah. Chce to hodně střídat a měnit. A můžu to táhnout jako plynulé, pomalinku a pak najednou zrychlím a zase zpomalím a tyhle ty rozdíly vlastně dělají mnohdy to, že se ta ryba rozhoupe k tomu záběru, když jakoby to sleduje, takže jí to mnohdy přesvědčí a ona udělá ten impuls k tomu. Dvanáctka guma, zase jsem to vyměnil zpátky z toho chatterbaitu nebo spinnerbaitu, sorry, spinnerbaitu na gumu a dvakrát jsem skočil, padla rána, buch a uplavala. I tak to chodí, tak se vám nepochlubím. Ale potřebujeme 10, 12 hlavičku, obě dvě ty ryby to brali, když to, takhle ti to vizuju, když to padlo na hladinu a ta druhá vlastně, když jsem to dvakrát popotáhl, ale prostě rychlý vedení, že jo? Takže dneska nějaký spinnerbite a nějaký lanzam pomalý, nějaký lanzam pomalý tahání asi nebude úplně tak efektivní, takže trošku to zrychlit, začít to tahat jakoby rychlejc, ostřejc, dát jim na to méně prostoru, aby si to mohli prohlídnout. Zkrátit jim tu dobu a tahat to prostě rychlejc. A uvidíme. No, se něco leklo. Ty boštíka. Pěkně, ale dobrá. Dobrá. Jsou jumpy tady. Já. S Vojtěchem jsme tam viděli zalovit rybu. Hnedka jsem to k ní nahodil. Nástrá ta 12 Zander Pro. Od Olive, Jardová oblíbená. Moje oblíbená letos. A naše největší štika zatím. A zatím, to je straná. A krásná štička. Hlavně opatrně samozřejmě. Jsme na trávě, to je dobrý. Krása. Super, pěkná. Zatím největší, takže... Ve městě tady krása. Tady před náma víme, když to bylo vypuštěné, jak jsme tady viděli kamen, takový velký.
To je asi jediná překážka tady v té regulačce. Tak ho zkusíme obházet. Nevíme teda, kde přesně, ale někde tady je. A navíc je tady ještě i taková jako regulace tohohle břehu. Kamenitá, taková rozpadlá. To je jaký super útočiště, že jo, na té patě podél toho břehu. Nejenom ta rovná stěna, ale i je tam takový nějaký kamenný prostě val. Tady je to teda hlubší to místo. Takže blíží se nám podvečer. Na štíky teď prdíme, zkusíme vyházet nějaký od sandáta. Takže jsem zjemnil fluo, aby mi to rychleji propadávalo. A bylo to přece jenom takový jako jemnější, čistší na toho sandáta. Na konci mám stejnou gumu, jako jsem měl předtím, že chycem na to nějaký štiky, ale teď to použiju i na toho sandáta úplně bez problému. Přece jenom se to jmenuje Thunder Pro. A navázal jsem FG Note, úplně nejlepší uzel, co je vesměs teď vymyšlený, krásně projíždí těma očkama, je těžký ho navázat, ale je bombový, takže jdem na to. Dovolil jsem si tam dát jakoby slabší fluož na to sandátový chytání, slabšího průměru, což by prostě tu štiku jako nejspíš nevydrželo, že jo, pokud bych neměl nějaký extra štěstí, ale protože se teď soustředíme spíš na ty sandáty, tak neprohazujeme samozřejmě tolik ty břehy, ale házíme to jakoby na volnou vodu nebo prostě dál od břehu a tam už ten výskyt těch štik jako tolik není, takže si to v klidu lajznu. Takže je podzim a je třeba pamatovat taky na oblečení na sobě, když se podíváte nahoru na ty mraky. A tohle mám velice osvědčený na podzim, je to triple layer smog. Je to hlavně pěkný, nepromokavý a v ničem mi to nepřekáží při chytání. Den se chýlí ke konci, už začíná být tma. Měli jsme nějaký cíl dneska chytit nějakou štiku, nějakého sandáta. Nějaký štiky se nám povedly. Chtěli jsme udělat jako pěknou tečku tady sandáta tady na tom místě, což se nám teda nepovedlo. Ještě jako zaházíme, že jo, zkusíme, ale moc tomu už nedáváme. No. Nějaký ty štičky tam byly, že jo, nějaký neproměněný záběry a tak je to centrum Budějic, takže to tady hrozně prochytávaný, že jo, je to náročný. A ty štiky jsou tady asi nějakým hodnějším počtu nasazovaný, tak proto tady vždycky je vidět, že sem tam něco zaloví, jakoby, ale na nějaký brutální zachytání to není, ale to není. Zachytali jsme, nás zase, nebo aspoň mě, nezradila zase růžovka Electric Perch, což je vlastně novinková barva a tyjo, fakt jako asi ji tam zařadím a budu na ní chytat, no. Dobrý to bylo. Dobrý, tak se loučíme. Takže se mějte a v dalším videu, čau. Čau.